Dokonce procesní model vznikl v 80. letech jako reakce na to, že takhle nasáčkovaná organizace je příliš rigidní, aby se produktem ta firma udržela na trhu. Rigidní, neflexibilní. Jo? Čili, že ta flexibilita, ukázalo se, že jediný způsob, jak dosáhnout vyšší flexibility, je spojování. Další dělení už je prostě jenom větší a větší tragédie. Jo? Čili, že procesní, tam, jestli tomu rozumíme dobře, tam je, ten proces je myšlený tak, že tady jsou nějaký vstupy do něj, tady jsou nějaký kroky, nějaký činnosti, je jich tam několik, a tady jsou výstupy, a tadyhle tohleto se řídí pomocí čeho? Ta koordinace se tam dělá pomocí čeho? No, tak to jsi kamaráde zase tady. Jakmile začnete postupama, tak jste zase na tom věšáku. Tady je to podle cíle. Podle toho, jakého výsledku má ten proces dosáhnout. A nad tím nejsou nad každou činností jednotlivci, ale je tam tým lidí. A celý ten tým má na starosti přeměnu vstupů na výstupy. Jo, celou tu transformaci u toho jednoho procesu, to je celý úkolem jednoho týmu. Proto říkáme, že to už je design, který je postavený na principu spojování. Ty lidi se spojují do týmu a ten tým má za úkol dosáhnout změny vstupů na výstupy. Jakože tam budou popsány ty činnosti, jako její náplň, co se má dělat, asi budou možná. Jenomže to nejsou rigidně popsané činnosti, od kterých není možné se odchýlit. Spíše pak ten tým nad tím bude uvažovat, a jestli tohle ještě máme v tom procesu dělat nebo ne, anebo jestli to máme jako změnit. Tam potom ještě máme takový obrázky. Tam to není tak, že prostě odpovědností toho jednoho člověka je provést jednu činnost. Ne. On je členem týmu, to znamená jeho odpovědností je změna vstupu na výstupy, transformace, a samozřejmě, že on se třeba zaměřuje na jeden kousek toho procesu, ale nemůže mu být jedno, co se děje před ním a co se děje za ním. Nebo dokonce, co se děje o dva kroky, nebo o tři. Čili, že tohle to už je, jednu chvíli se to jmenovalo řízení podle cílů a já nevím, všelijaký možný koncepce, ale v každém případě, co se týče toho základního principu, základní molekuly organizační, tak tady základní molekula už je tým. Ne jednotlivec. To, že se tomu u nás říká procesní a je to přitom tohle, no, tak bohužel je, no, ale ta myšlenka procesního je, že tým se stará o jeden celý proces. No, pojďte nejdřív to skutečně popsat a pak se podíváme na to, jak se ta tam podle čeho se tam koordinuje a co kdy vlastně zvolí. Tohle je, ten procesní model je vhodný, když jsou předem popsané výstupy, ale současně potřebujete uvnitř těch procesů určitý množství flexibility. Nicméně pořád ty procesy jsou patrně, já teda nevím, jak moc vy jste opakovaná výroba, dost. Jo? Takže v zásadě se dá říct, ve chvíli, kdy to je více méně opakovaná výroba, to znamená, že ta potřeba flexibility je relativně nízká, je tam nějaká, ale není příliš vysoká, tak tam asi hlavně na té výrobní části ty procesy jsou v pohodě.